Lidi. dneska budem utrácet 500 korun za pitomých 24 hodin, mamka mi říkala, že jde do kavárny a pak u někoho přespí, ale to je jedno, než toto video začne, tak dejte odběr a like, ať vám nic z mých nejlepších scén nic neunikne a taky mě sledujte na ostatních sítí, ale už to přestanu pokecávat a jdem na to. Lidi na webu jsme objevili tohodle Sana. Ty vole, ty seš takovej kripl, vždyť vidíš, že to je pitomý Mustang, ty vole. Kluci, ale teď vyberu já, chtěl bych vybrat nějakou Toyotu. Lidi na Toyotu z roku 1994 nemáme peníze, ale nakonec jsme vybrali tohodle Mustanga za 200 korun z Bazoše. Ty vole lidi proč blikají všechny blinkry najednou, ten Mustang naboural nebo co ty vole. No my už to nezdržujeme, tak jdeme nastoupit do toho pitomého Mustangu z Bazoše. Lidi už jsme v tom Mustangu a kluci kam zajedeme na jídlo. Tak třeba do KFCčka. Beru. Beru. Skvělý nápad kluci, protože KFCčko je jediný blízký fast food, co tu máme. Lidi už jsme blízko toho KFC a my si objednáme všechno. Dobrý den, KFC, co si objednáte? My máme obrovský hlad, tak nám můžete dát všechno, co v tom skladu máte? Pozvěte se nebo k vám přijdu a nakopu vám všem vaší pr... Tak bude to stát 983 korun. Tak to si naserte. Takže lidi už máme ty KFCčkový pitlíky plný v našem autě a kluci kam se můžem proletět? Tak třeba do Kazachstánu. Ano, poletíme do Kazachstánu a tam budeme poslouchat nejlepší hudby funk a funk. Takže lidi, teď jsme se přemístili na letiště. Lidi, protože já jsem fanoušek youtubera KSI, tak jsem si tu koupil od větnaců Prime za 20 korun. Cože humity ty si skoupil Prime? No jasně, co máš za problém. Lidi, teďka tu máme let do Kazachstánu, tak letenka vychází na 134 korun. Asi moje nejdražší letenka v mém životě. Ty vogé fyzy, vždyť ta letenka v reálu stojí 7481 korunty korun ty demente. Humidrž hubu to jsou hovadiny od posranýho fyziho, ale to je jedno. Jo a taky v tom Kazachstánu mají nejlepší funk za poslední měsíc. Nejlepší album je za mě LXNGVXUMUM, kterou uslyšíte až v tom Kazachstánu budeme. Lidi tady vidíme ten pitomej let do Kazachstánu. Tvoje máma je pitomá. Tvoje je, je ještě víc. S klukama jsme se rozhodli, že poletíme do hlavního města Astana v Kazachstánu, už se tam těším. Lidi našli jsme tu nějakou večerku a my jim to tam vykoupíme jak John Marianek. Lidi v tomhle obchodu mají stejný chipsy jako na tom letišti vezmu si tyhle Doritos. A potom nějaký čítos, ale je mi to jedno. Lidi já si jako my koupíme tenhle pitomej power eid a kolu. Ty vole domé vždyť je to malý to vidíš tak vezmem tyhle kanistry plný zbarvený vody rovnou ze řeky. Lidi já klukům a mě vyberu tuhle pitomou napodobeninu od Ora ale je mi to jedno. Lidi my jsme našli tuhle soukromou loď a koukejte teď je kolem nás jen zbarvená voda zvyšek. Lidi teď potřebuju chcát a protože na téhle pitomý lodi není záchod, takže se musím vychcat do řeky a já už jdu se vychcat do té posraný vody. Lidi teď jsme pod vodou a Humi šel proskoumávat všechno pod vodou sám a já ho tu hledat. Čus je Humík Brumík. Lidi, Humiho jsme nenášli, asi se utopil nebo co, ale on se určitě najde. Nebo asi plave přes celou Ázii do Česka ty vole. Hej, Dome, nechceš si se mnou zahrát basket? Ukaž ten basket a jdeme hrát. Dej mi ten míč, nebo ti ho strčím do prdele. No, když myslíš. Ty demente, proč mi ten míč házíš někam do prdele, ty vole.